Salve a tutti, miei amici! Zdravím vás z mé malé airsoftové dílničky, kde pro vás tvořím nádherná airsoftová videa, akční videa. Dneska to však bude o něčem jiném. Podíváme se totiž spolu na pistolový turnaj, který se odehrál v Jakubčovicích nad Odrou a účastnilo se ho celkem 50 hráčů. Ti byli rozděleni do 10 družstev po 5 a zápasili proti sobě. Cílem tohoto turnaje však nebylo eliminovat nepřátelskou stranu, ale zároveň také postupovat do nepřátelské báze. Za to jste dostávali mnohem víc bodů než za samotnou eliminaci. A to vše v průběhu 1,5 minuty. Že se vám to zdá málo? Jo, je to málo, ale zároveň to pěkně tu hru povzneslo do jiných výší. Jak můžete sami vidět, a jak samozřejmě ještě v průběhu videa uvidíte, na celkové herní ploše se nacházelo několik různých překážek, schody, které byly 200 let staré, a to vše dodávalo oné hře velice akční proformu. Jak už jsem na začátku říkal, je velice nutné opustit vaši budovu, kde startujete, protože jinak by váš tým byl penalizován. Když se dostanete do středu, dostáváte 0 bodů a naopak, když se dostanete do nepřátelské báze, dostáváte 3 body. Jak uvidíte, většinou se snažím aspoň minimálně dosáhnout na onu střední hranici anebo se dostat do budovy. V tuto chvíli vidím, že střed onoho herního prostoru je zajištěn a tak se snažím nasprintovat a doběhnout si alespoň pro ty 3 plusové body. Což se mi také zdárně podaří a nedlouho na to ona první hra končí a mění se strany. Ano, hraje se každý s každým a každý si vystřídá za onen zápas obě dvě strany budovy. Zde je situace následovná. Vidím, jak dolů zbíhají 3 nepřátelští protihráči. Jeden útočí na střed a 2 se kryjou někde vzadu. Bacha vlevo jeden! Během malé chvilky se i druhý posouvá více na střed. A začíná konverzní akce. Tady opravdu nechápu, jak se mi nepodařilo onoho hráče trefit, ale budíš. Maringotka vpravo, Miro. Přibíhá na scénu druhý hráč a kryje se za plachtou. Avšak můj spoluhráč je eliminován a onoho hráče, který se kryje za maringotkou, dostávám. Mezitím poslouchám, že na středu naši probili a postupují dopředu. Přesouvám se tedy kousíček vpřed a rozhoduju se, že budu jistit střed. Sami jste mohli počítat, kolik jsem toho opravdu vystřílel. Celkově mám totiž jenom 2 zásobníky do ruka. Jeden do 19 a jeden do 17. Což znamená, že mám nějakých plus minus 50 střel. Jo, a vystřílel jsem je úplně všechny. Naštěstí pro mě už se teďka nic nedělo a hra skončila. Jdem dál. Naše taktika během dne se prakticky moc neměnila. Až na pár instancí jsme většinou postupovali stejně a jenom jsme měnili strany tak, aby si každý teammate zahrál úplně na každé. V tomto případě, když jsme hráli proti dalšímu týmu, se však podělalo několik věcí. Stále jsem měl sušitozní aim, protože jsem nebyl rozehraný a můj teammate při běhu na první pozici ztratil zásobník, takže se pro něho musel vrátit. No, nevypadalo to pro nás moc hezky. Po chvilce stagnace se můj teammate posunuje více doprava za maringotku a já ho stále kryju. Jeden nepřítel, nebo minimálně 2 se schovávají za onou plachtou. Po další chvilce se rozhoduju sejít se schodu dolů a postupit do něco vpřed, akorát ten nejhorší moment. Můj kolega je totiž eliminován nepřítelem, který postupuje vpřed, ale zápětí je eliminován mnou. Jdeme dopředu a obsadíme maringotku. Avšak tohle jsem opravdu nečekal. No co, to se holt stává. Nepřítel byl chytřejší. Nebo spíš měl jedinou šanci, jak reagovat, a to lehnout si, a jak jsem vystrčil hlavu po druhé, dostal jsem do masky. No co, další akce, jdem dál. Tentokrát už ale na schodech nebudu trávit tak dlouhou dobu. Stačí pokryt úvodní moment, kdy nepřátelé slezají dolů, ale jelikož jsem nikoho neviděl, chargeuju vpřed. Pravá strana hřiště z maringotky vypadá čistě. Kouknem se nalevo. Vidím 2 hráče, jednoho za středovým bunkrem, toho právě eliminuju zasem do hlavy, a druhého hráče vzadu za paletama. Avšak z pravé strany na mě najednou začne přicházet palba. Vidím, jak můj teammate postupuje a zdaří se mu zeliminovat jednoho nepřítele, ale sám obětuje život. Tato situace se mi trochu nelíbí a jsem trochu skeptik. Vidím, jak nepřátelé přebíhají do naší báze a musím trochu jednat. Ale co udělat? Půjdem se kouknout ven. Jakmile však vylezu ven, slyším, jak někdo rychle běží. OK, pořadatel akce eliminován a nyní zbývá ten druhý, který se kryje za plachtou. Jop, půjdeme si ho obejít pěkně z boku. Now go, go, go! Sprint to the finish. Yes, 3 body doma. A ještě k tomu eliminovaní 2 hráči. Jdem dál.
Cože? Co teď? Jdeš, Miro, dopředu. Tahle strana téhle budovy je trochu komplikovanější. Protože z druhé strany na vás přímo vybíhají nepřátelé, vy můžete samozřejmě vybíhat taky, ale palba na ně je zcela neefektivní kvůli křovi. Ale co, my už si však nějak poradíme. Můj kolega, který se mnou chodil vždycky na každou stranu, teď pomaličku vychází vpravo. Já však celou dobu potlačuju nepřítele, který se schovává někde vzadu. Ale nevím kde, jestli napravo nebo až k dveři. A ještě do toho musím přebít. Což samozřejmě můj kolega usoudí, že je nejlepší čas postoupit vpřed, že? Avšak k velkému mému překvapení, můj kolega stále žije a není eliminován. Takže vycházím i já a jdu směrem na střed. Uvidíme, co najdem. Skenuju pomalu prostředí a střed a najednou vidím, jak v bunkru někdo kempí. Jo, mám ho. Pár včelek vyřeší každý problém a já se opět posouvám vpřed, tentokrát do druhé maringotky. Uvidíme, co uvidíme tady. A hele, kdo pak se nám to tam kryje? Další kill pro mě. Mám ho. Je však třeba postupovat vpřed. Mám ho. Mám oba. Už se blíží konec akce, když tu náhle... Na poslední ránu během zapískání trefuju nepřítele do hlavy. Yes! A ještě k tomu je to kolega, který mě hrát s námi. Další hra. Tentokrát vidím dva nepřátele. Jeden na schodech, jeden co přebíhá dopředu. Zaměřím se na toho na schodech a k mému překvapení na více jak 30 metrů ho trefuju. Avšak není čas ztrácet čas, proto se za chvilku posunu zase vpřed. Střed vypadá relativně čistě, až na jednoho nepřítele, co je úplně vzadu u dveří. Pomaličku, ale jistě se mi v hlavě zrodil plán jít na střed a podívat se na toho nepřítele, který je vpravo. Vidím ho skrze škvíru, jak přebíhá a eliminuje jednoho našeho. Běhl do maringotky. Pojďme si ho najít. Nevím přesně, co tam hodlá dělat, tak skenuju okolí. Vypadá to čistě, když tu náhle vidím, jak jakási taliánská machine pistole trčí z okna. Zásah do prstu, vyřeší vše. A nyní vpřed. Avšak mé smůle to nestíhám včas, ale jeden z našich teammateů to dokázal, takže cajk. Nyní k těm zajímavějším akcím. Tahle kolo bylo trošku číký a hned uvidíte proč. Vybíhám ze středu budovy a mířím ke studni, na které se dá nádherně vlézt a kempit. Avšak po úvodní skenáži nevidím žádného nepřítele. Jsem tady celkem zbytečný a to se mi nelíbí, proto vylízám ven. A čekuju situaci na levé straně hřiště. Tam to vypadá čistě, kouknem se doprava. A ihned jsem z pravé strany z jakéhosi křoví pod palbou, což se mi vůbec nelíbí. A nalevo vidím také pohyb, někdo nám okupuje maringotku. O pravou stranu se mezi tím mý spoluhráči postarali a vidím jednoho během reloadu, jak nabíhá na onu maringotku a snaží se nepřítele eliminovat, ale je v procesu zabit. John Wick jde na scénu. No a teďka už jenom rychle vyběhnout schody a nerozbít si přitom hubu na posledním schodu. A máme to. Konec hry. Konec. No a řekneme si to slovy klasika. Borec na konec, neboli to nejlepší na závěr. Tohle se vám bude opravdu líbit a užijou si to jenom ti, co dokoukají tohle video do konce a dají mu like nebo koment a subscribe. Vybíhám směrem k mé milované studně a všímám si, že na levé straně je jaksi prázdno a všichni se soustředí na střed a pravou stranu. Netrvá mi proto příliš dlouho a já se posunuju cheeky stylem vpřed. Z pravé strany slyším, jak někdo střílí a ejhle, z maringotky odchází nepřátelský hráč, že by bylo levé křídlo nechráněno. Slyším teammate, jak na mě řve, tak jdu dopředu a uvidíme, co z toho bude. Jsem však skeptik a myslím si, že tady ještě někdo zůstává. Tohle byla cheeky situace.
No jo, holce, takovéto situace stávají a mně se tady na téhle mapě staly už několikrát. Brácho, každopádně sorry, všichni jsme se tomu zasmáli a věřím, že i ty se tomu zasměješ. Přesně v daný moment, kdy si vyběhl, si mě měl úplně v mrtvém uhlu a nemohl si ani tušit, že tam jsem. Každopádně to bude pro dnešní video už všechno. Já se s vámi loučím a těším se u dalšího videa. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a všechny ostatní věci, které chcete. A ano, zůstaňte pozitivně naladění, těším se na další tvorby. Tady máte aspoň trochu blooperů. Schody! Miro, ty si mě zradil. Já jsem neviděl, že jsi mrtvý. Mamo! Aha, mám!